Heikkinen, načrák Švedové Daniel Persson a Niklas Nykvist. Švedové se netajili tím, že by si rádi vzali takový revanš za ten zápas v Česku, který se jim vůbec nepovedl, který odehráli velice matně a také jsme je po zásluze potrestali 9 góly. Si poprvé vyzkoušeli v reprezentační 20. Krejčí a po něm se prosazuje červenka. Bude se vylučovat. Český tým má výhodu. Chlapík se dobře natlačil z takového úhlu do branky a Krejčí tam inkasoval ránu před brankou. Ránu myslím tím dozad crosscheckem a toho si všimli finští rozhodčí. Hronek, brána už bude střílet. Ještě jednou Jakub Vrána. Krejčí je úplně volný, ale minul pas Jakuba Vrány. Hronek, Krejčí a ještě dorážka. Tam si překáželi Stránský s chlapíkem. Chlapíkovi padla hůla. Tak tady se podíváme ještě jednou na tu šanci, kterou měl Filip Chlapík. Trefil Stránského brusly. On dostal ten puk k bruslí natěsno, nebo možná hokejku Stránského, ale opravdu... No ale Michal Moravčík už je zpátky. Horší je to, že se mu nepodařilo dobře rozehrát. A Švédové jsou teď před Langhamrem a tohle byla ošemetná situace, snad se Kotouč dokonce otřel o tyč. Švédové zase svižná výměna míst, rychlá práce v útočném pásmu a rychle nebezpečné zakončení. Tady Langhammer měl co dělat, aby dokázal ramenem vytěsnit ten puk. A znovu smejkal s Kotoučem, Stránský si našel Šelína za brankou a díky tomu získal puk. Sklenička! David Sklenička! Si z Ostravy přivezl opravdu parádní střeleckou fazónu. První gól zápasu. A ta gólová řada Davida Skleničky se nerozbije ani tady. V Globenu čas 33:22. Česko vede 1-0. Matěj Stránský odvedl výbornou práci. David Sklenička zakončil. Dvakrát za sebou. Stránský tam nejprve vybrusil. Teď už to měl plné zuby a přesto šel do toho souboje, který nakonec vyhrál, kde získal proti Šelínovi puk, rozhlédl se, nabídl Skleničkovi prostor. Švédové tam byli hodně rozhození, oba dva obránci za brankou. Nikdo nehlídal ten prostor, kam si najel David Sklenička. Kodítek odrazil jeho pokus. Pudas. A přihrávka na střed na Sederbluma. Ještě tam je dorážka a výtečný přesun Marka Langhamra v minutách druhé třetiny. No, Sederblom výborně našel tu pozici do prostřelu, nakonec Lang se dostal k dorážce, ale Langhammer mu vůbec nedal prostor, prostě s ním bruslil tak, že tam nebyla šance, jak zakončit. Tohle číslo nakonec dostane na dres, máme dva adepty. Teď ale pozor na tuhle situaci, Langhammer dá dvakrát fantasticky proti Carlsonovi. Ale nebezpečí ještě nekončí, Švéd nedopadá ta jeho šance. Tady je ta drobnost, o které jsi mluvil, puk se tam zadrhl na nějaké nerovnosti u mantinelu a najednou Carlson dvakrát proti Langhamrovi, nejprve backhandem a potom dorážka forehandem. Postavení v té přední řadě, Krejčí vyhrál buly, ale za ním Ščotka a Hronek. Vrána dává gól! Tak pro tohle si přiletěl přes oceán Jakub Vrána, pro takovéhle momenty, těšil se na zápas v Globenu a ozdobí ho gólem. 4 roky hrál švédskou ligu, ale nikdy nehrál v této hale, vždycky ve vedlejším starobylém Huvetu a dnes ten svůj vytoužený start pod velkou kopulí stockholmského Globu ozdobí přesilovkovou trefou. Čas 58:27, Jakub Vrána 2-0. Krásně si tam našel ten průzor, který mohl puk poslat ke vzdálenější tyči. Dobře tam clonil Matěj Stránský. Sederblom vybojoval puk. Linus Carlson opět minul. To je jeho úděl v dnešním zápase. Pudas od modré čáry. Znovu Linus Carlson a tentokrát trefil. Tak to Langhammerovi pokazil 19 sekund před koncem. Mohl to být první čestý zápas Marka Langhammera v národním týmu po vynikajícím výkonu, ale Linus Carlson střílel tak dlouho, tak vytrvale, až nakonec trefil odkrytou bránu.
No a tak se poté Pudasově ráně odrazil od jednou ze Švédů příhodně pro Karlssona. Langhammer samozřejmě musel povědět, musel být připravený na tu ránu z osy hřiště a najednou puk byl úplně jinde. Takže Langhammer nestihl se vrátit zpátky, stejně tak to nestihl Michal Jordán v tom obraném zákroku, v tom obraném bloku. Berggren a Červenka nespracoval, Söderblom, Berggren, přirávka před bránu, ještě Pudas, už není moc času, 2 sekundy, střela a Langhammer ještě zasáhl, už je konec, Česko vítězí nad Švédskem 2-1 a rozehrává výborně švédské hokejové hry tady ve Stockholmu. Hrdinou zápasu Marek Langhammer, který teď přebírá zasloužené gratulace od spoluhráčů. Švédsko tedy prohrává svůj první duel na švédských hokejových hrách.